Valve koupili více zaměstnanců a vlastně úplně celý studio. I když to nemusí znít nějak skvěle, tak je to jedna z nejlepších věcí, která se mohla stát za tenhle rok. Všichni víme, že u Valve pracuje prostě málo developerů a celkově málo zaměstnanců. Protože na CS2 dělá asi něco okolo 20 až 30 lidí. A právě proto si myslím, že zatím není operace, nejsou nový módy a celkově vlastně všechno, protože prostě nejsou zaměstnanci. Dneska jsme se ale dozvěděli, že studio Hoppo Games a jejich developeři budou v tuhle chvíli pracovat pro Valve. V jejich postu, kde to oznámili, píšou, že jsou rádi, že budou moci pracovat po boku Valve a dokonce díky tomu zrušili jejich vývoj oznámený hry Snail. Takže pracovat u Valve nebudou asi krátkou chvíli. Studio Hoppo Games hlavně pracovalo na hře Risk of Rain 2, což je náhodou docela dost podobně zpracovaná hra jako Deadlock. Díky tomu si právě spoustu lidí myslí, že Valve tohle studio potřebuje jenom kvůli vývoji hry Deadlock. Což ano, je to určitě dost možný a vlastně 100%, že tam nějaký vývojáře přidají, ale taky několik lidí půjde jinam. A to jako třeba pracovat na připravovaný Half-Life 3 a taky samozřejmě na CS2, která další developery rozhodně potřebuje. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Před pár lety se ale podobná situace stala už jednou, a to se studiem Campo Santo, který vytvořili jejich největší hru, která se jmenuje Firewatch. No a právě tohle studio Valve potřebovali na vývoj hry Half-Life Alyx. Hra Firewatch a Half-Life Alyx moc podobný opravdu nejsou, takže za mě nejde o to, jak vypadají hry studia, který pro ně pracujou, ale jak jim Valve rozdělí různý práce. Ve společnosti Valve nejsou reálně žádný pravidla. To znamená, že jestli se někomu chce pracovat na CS2, jde na ní pracovat. A jestli se mu nechce, tak tam klidně několik dní nemusí nic dělat. A dokonce si na tenhle přístup několik zaměstnanců i stěžovalo. To, že k ním přišlo nový studio, který na takový prostředí nejsou zvyklí, tak si myslím, že kdyby do týmu developerů, který pracují na CS2, přišli alespoň dva noví právě z tohohle studia, udělalo by to opravdu hodně velký změny. Jak jsem říkal, tohle je opravdu velká věc a myslím, že si Valve uvědomili, že tu CS2 opravdu nezvládají, protože na rozdíl od ní hra Deadlock, která ani nevyšla, je na tom mnohonásobně líp. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego.